Doufám, že nejdu pozdě. Ale musím říct, že z toho mám vážně skvělý zážitek. Bylo to úžasný. Jo, taky se mi to líbilo. Holky, nejdu pozdě? Dominiko, co se tak ženeš? No, já myslela, že má dneska přijet pan Will ráno, tak jsem spěchala a už jsem se lekla, že přijdu pozdě. Teď má přijet až odpoledne. Tak to jsem sehnala zbytečně, ach jo. Čau, holky. Ahoj, Mandy. Kde je zbytek? Jsou s paní Sidhartou ve stájích. Něco tam řeší. Aha. Tak jo, holky, jsme domluvené. Zatím naschledanou. Zatím, paní Sidharto. No, tak to bude ještě hezky dlouho trvat, než vykydáme všechny boxy. Jo, a bude to nuda. Ach jo. No nic, holky, já se půjdu postarat o Arnyho, tak zatím. Počkej, Domčo, jdu s tebou, jdu za Sabrinou. Zatím, holky, uvidíme se pak. Ahoj. No, Stelo, myslím, že bychom se taky měli jít postarat o koně. Souhlasím, Mandy. Ach jo, to je nuda. Cezarko. Ale, hrozně se nudím. Tak si můžem pokecat, jestli chceš. Jo, tak klidně. Zorty, jdeme čistit box? Tak někdy jindy, Texi, zatím ahoj. Jo, čau. Tak teď se nudím taky. Kde je ta Amanda takovou dobu? Ahoj, Texiku, tak pojď, vyhřebelcuju tě. Odpoledne. Je tu pan Will, holky. Dobrý den, dámy. Dobrý den, pane Ville. Dobrej. Jen abyste věděli, dnes tu nejsem jen tak. Mám pro vás velice důležitou věc. Co to bude? Jak jistě dobře víte, vaším cílem tady na ranči je získat certifikát. Běta už ho má, takže té se tohle týkat nebude. Ale mluvím k vám ostatním. Je čas, aby další z vás získala certifikát. A může to být jedině ta, která už se tady na ranči něco odpracovala. Takže například Alila, Ella, Amanda. A co já? Ty zatím ještě ne, Míšo. Ty ještě budeš muset počkat. Ach jo, škoda. No a vy ostatní holky, co vy na to? No, ráda bych, pane Ville, ale my s poezií téměř nezávodíme. Já jsem si ještě ani nerozmyslela, za co bych ten certifikát chtěla dostat. Já vůbec nevím. Já bych moc ráda, pane Ville, také, ale drezurová sezona skončila před 14 dny a na nic jiného nechci. Takže prostě budu muset počkat, no. Já ho chci. A udělám. Vážně, Amando, no to jsem velice rád. A za co? Za derby. Za derby? Vážně za derby, Amando? Ano. No ale, Amando, jste si vědoma toho, že byste musela za prvé zvítězit a za druhé to jet s Texasem, že ano? Samozřejmě, počítám s tím. Ale Amando, vždyť Texas není dostihový kůň. Nechceš zkusit radši cross country? V tom byste mohli uspět daleko lépe. Víš, jak dlouho by trvalo, než bychom Texase vycvičili v dostihového koně? A možná, že to ani není možné. No jak myslíš, Amando, ale půl roku na to rozhodně nemáš. Derby se totiž konají za měsíc. Ano, Amando, tak si to ještě nech projít hlavou. Nepotřebuji, pane Vila, jsem rozhodnutá. No tak dobře, jsem na tebe zvědavý.
Pokud získáš první místo, certifikát je tvůj. Dobrá tedy, tak nashledanou a hodně štěstí. Nashledanou. Máš hezký cíl, Amando. Uvidíme, jestli ho dosáhneš. O to se pokusím. Pro boha, Amando, co tě to napadlo? Ono to není tak jednoduché, Amando, víš? Vím, ale já Texasovi věřím. On to dokáže. A já snad taky. Každopádně ti budeme držet palce. Čeká tě pořádný trénink. Já vím. Děkuju, holky. Už jsi to slyšel, Texi? A co jako? Že Amanda chce získat certifikát. Prý pojedete derby. Cože? Ona se snad zbláznila. Měl bys jí to rozmluvit, Texasy. Jasně. Řekni mi jak. No, já nevím, třeba odmítni trénovat. Nebo ji neposlouchej, nebo já nevím. Ne, Zorty, nechci jí zklamat. Budu se snažit. Ale pokud prohrajete nebo se ti něco stane, tak bude zklamaná tak jako tak. Pravda. V tom případě je úplně jedno, co udělám. Wow, Texi, jsem na tebe zvědavej. Já taky. Ahoj, Texi. Jak pak se dneska máš? Čeká nás hodně dlouhý trénink. Potřebuji získat certifikát. Rozhodla jsem se, že se přihlásíme na derby. Doufám, že to zvládneme. Ale já nemám vůbec ponětí, jak se cvičí dostihový kůň. Nebo spíš, jak se z normálního koně udělá dostihový kůň. Já fakt vůbec nevím, Texi. Budeš mi s tím muset pomoct, kamaráde. Sama to vážně nezvládnu. Já se teda, holky, v dostizích moc nevyznám, ale tak nějak pochybuju, že by to Amanda mohla vyhrát. Je mi líto, že to říkám, ale taky o tom pochybuji. Na dostizích je obrovská konkurence kor na těhlech. A Texas není dostihový kůň. Pojede si tam akorát tak pro zklamání a ještě se jí může něco stát. No právě, musíme jí to nějak vymluvit. Tohle prostě nemůže udělat. Byla by blázen. Amanda? Ahoj, holky. Kam se řítíš? No já do domu. Potřebuju se tam na něco podívat. Hele, Amando, ty opravdu chceš jet ty derby? No, samozřejmě, proč ne? Promiň mi, Amando, že to říkám, ale tohle nemůžeš zvládnout. A proč bych nemohla? Podívejte, holky, já vím, že se mi to budete snažit vymluvit, ale tohle si prostě vymluvit nedám. Já to prostě udělám. Nebuď blázen, Amando, vždyť tohle je nemožné. Není to nemožné a já vám to dokážu. Ach bože, neví, do čeho se řítí. Paní Siddharto, potřebovala bych někde prostudovat, jak se cvičí dostihový kůň. No, Amando, nevím, jestli konkrétně tenhle výcvik bude Texasovi vyhovovat, ale zkus se podívat nahoru do domu do knihovny. Možná bys to tam mohla najít. Přečti si pár knih a časopisů. Třeba ti to pomůže. Dobře, děkuji moc. Tohle je jako fakt ta knihovna? Vždyť jsou tu 3 knížky a 2 časopisy. Tak to teda nevím. Výcvik koně? Nevím. Už je stejně hodně hodin. S výcvikem začnu nejdřív tak zítra. Večer? Hele, tak si ty se na to fakt cejtíš? Helejte, nerejte do mě pořád. Můj nápad to snad nebyl, ne?
My víme, Texi, jen se tě snažíme chránit. Díky, poezie, ale já s tím stejně nic nenadělám, i kdybych chtěl. Vyjde to na stejno. Amanda bude zklamaná tak jako tak. Hele, Texi, mám nápad. Jaký? Možná bych ti mohla pomoct. Mám známosti se spoustou dostihových koní z druhé části ranče. Třeba by ti poradili. To je mi platný, když já jsem tady. A ty jsi nikdy neuvažoval o útěku? Jen na jednu noc? Jo, takhle. No, dnes už tu nikdo není. Neměl by to být problém. Stejně jsem chtěla navštívit Flaminga. Tak co, bereš to? Tak dobře. Tak pojď. Dveře otevřít umíš, ne? Žádný problém. Děláte si srandu? Kdyby něco, jsme na druhé části ranče. Tak pojďte si. Wow, tak tohle je dobrodružo. Zorko, a co psi? Psi? Uf, kam jdete? Co si myslíte? Odprejskní čokle. Cože? Co si to dovoluješ, koni? Tak si klid, nech to na mě. Hele, kluci, potřebujeme projít. A proč myslíte, že bychom vás měli pustit? Děláme svou práci. Řeknu vám to takhle, jde o život. No, prostě a jednoduše... Zkrať to. Když z Texase do měsíce nebude dostihový kůň, Amanda nedostane certifikát a ještě ke všemu jí zklame. To přece nechcete. Podívej, děvenko, rád bych ti pomohl pro tvé hezké oči, ale tohle prostě nejde. No tak, Bene, pusťme je. Snad vidíš, jak to potřebují. Pro jednou můžeme udělat dobrou věc, ne? Prosím, budeme vám vděční. No tak dobře, vlastně proč ne? Ale dělám to jen kvůli tobě, zlato. Děkuji, kluci. Tak pojďte k si. Bože, to je domluva. Tak pojď. Je to ještě daleko. Už jen kousek, Texi. Ale podívejme, kdo je tady. Zorko. Ahoj, drahoušku. Stýskalo se mi, kde jsi byla takovou dobu? Promiň, nemohla jsem přijít dřív. A koho si to přivedla? Co je to za týpka? Jo, kdo to je? Tohle to je Texas. Dobrý večer. Nazdár. Ten je od vás? Ano, a potřebuje pomoct. Co pak máš za problém? Chceš se nechat přebarvit? Krátká kštice, krátkej rozum. Ty máš co říkat. Hele, víte co? Kluci, uklidněte se, tohle je důležitý. Pro tebe cokoliv, Zorko. Neděláte to pro mě, ale pro něj. Fajn, tak co chceš? Do měsíce se ze mě má stát dostihový kůň. A já v životě dostih neběžel. Tak to je blbý. Ale možná by ti mohl pomoct Silvestr nebo Monty. Fajn, prosím o konzultaci. Jak je libo? Skočím pro ně. Tak co se děje? Mladý pán by potřeboval pomoct. A s čím pak? S dostihem. Ale my se přece známe, Texi. Ty jsi od Amandy, ne? Jasně, že jo. Takže z tebe má být dostihák? Jo, nějak tak. Podívej, Texi, uvědom si jednu věc. Když si budeš věřit, tak dokážeš cokoliv. Cokoliv. To tak nějak nechápu. Tak jinak. Podívej, víš určitě, že jsem se Sárou tuhle běžel dostih s pomalu přetrženou nohou. No? A vyhrál jsem jenom proto, že jsem chtěl. Že jsem Sáře chtěl udělat radost. Že jsem chtěl vyhrát. Fajn.
Ale ono to určitě není tak jednoduché, že ne? Tohle je Texi nejdůležitější. A když tohle dokážeš, tak ti zbývá málo. No dobře, tak já se pokusím. Nechci Amandu zklamat. To ti věřím. Kdyby si někdy něco potřeboval, obrať se na mě, rád ti pomůžu. Díky, Silvestře. Co je to tady? Sklidni hormon, Renaudo. Teď tě tu nepotřebujeme. Já jsem vždycky potřeba, Silvestře. Hele, hoši, klídek, konzultace proběhla, dál není o čem mluvit. Tak není o čem mluvit, jo? Aby si věděl, kluku, já bych ti poradil daleko lépe. Upřímně o tom silně pochybuji. Tak ty pochybuješ. No dobrá. Zítra o půlnoci tady. Budu tě čekat. A co když nepřijdu? Tak si pro tebe přijdu já. Fajn. Platí. Zítra. Budu tě očekávat. No tak, tak si jdeme. Čau a mějte se hezky. Pázorko, a zase se někdy zastav. Druhý den ráno. Tak jo, tak si vím, že je sice brzo, ale musíme začít trénovat. Tak, jdeme na to. A budeme se snažit. Tak, Texi. A začneme pořádně cvičit. Amando? Ano, paní Siddhartho. Mám pro tebe takový návrh. Zítra budou na dostihové dráze zkoušky na čas. Jestli chceš, mohla by se tam jít Texasem podívat a na nečisto si to zkusit. Je, to je výborný nápad. Děkuji za informaci. Určitě se tam ukážeme. Skvěle, to jsem ráda. Tak pojď, Texi. Musíme se snažit. Pojď. Poběž. Stůj, Texi. Pořád mám pocit, že jsme moc pomalí. Večer. Tak fajn. Je čas. Texi, kam jdeš? Já musím, Zorko. Počkej, půjdu s tebou. Ne, Zorko, promiň, byl bych radši, kdybych mohl jít sám. Já to zvládnu. Tak dobře, jak myslíš. Zatím ahoj a opatruj se. Jo, zatím. Texi. Poezie. Počkej. Co potřebuješ? Chci ti jen popřát hodně štěstí, Texasi. Budeš to potřebovat. To máš pravdu, poezie, děkuju. Přeju ti vítězství. Díky, poezie. Doufám, že to zvládnu. Neboj, Texi, budeš dobrý. Já ti věřím. Díky, poezie. Už musím jít. Zatím ahoj. Ahoj, Texi. Ne, tyhle ne. Kam si myslíš, že jdeš? Dneska tě rozhodně už pustit nemůžeme. Včera to byla výjimka. Tak podívejte vy dva, já vám to řeknu na rovinu. Jestli nepřijdu já tam, přijdou si oni pro mě. A to by asi nebylo moc příjemné, co myslíte? Takže mě prosím vás radši pustíte. No, dobře. Jak myslíš? Fajn. Výborně. Tak vám děkuji. Tohle se mi nezdá. Jdi za ním, Dusty, ale ať tě nevidí. Provedu. Tak tohle je zajímavé.
Tak to jsem zvědav. Co ty tu chceš? No já jdu za Texasem. Nedělejte si tady z toho holubník. Nemůžu pouštět každýho. Prosím, Bene. Budu ti vděčná. Tak fajn, ale mám to u tebe. Díky, Beníku. Rádo se stalo. Dusty? Poezie. Ty to taky pozoruješ? Jo. Zajímá mě to. Fajn. Aspoň tě mám pod dohledem. Koukejte, hoši, kdo přišel. Měl strach. Nuže, je půlnoc. Co po mně chceš? Závod. Ty a já. K čemu ti to bude? Já totiž ty derby pojedu taky. Jako vážně? Jo. Takže se předveď. To nedopadne dobře. Jsem teda zvědavej. Start bude tady. Poběžíš na druhý konec louky, tam se otočíš a poběžíš zpátky, je ti to jasné? Naprosto. Jdeme na tři. Tři, dva, jedna, start! Rychleji neumíš. Vsaď se. Je rychlý. Zpomal, hochu, nebo to nevytočíš. To bylo jasný. Přesně, jak jsem si myslel. Taxi. Bylo to schválně. Chtěli, aby nevyhrál. Nebyl připravený. To jsem trošku přehnal. Jsi v pořádku? Je mi fajn. Ten na derby nemá. Pojď, poezie. Jdeme domů. Jo, jdeme. Další den, ráno. Dobré ráno, holky. Dobré ráno, Amanda. Dneska jdu na zkušební jízdu na dostihy. Fakt? Super, těšíš se? No jasně, chci vidět, co je v Texasovi. Určitě mě nesklame. Jdu ho přichystat. No, tak to jsem zvědavá teda. Tak co, Texi, jak jsi včera dopadl? Ani se neptej. Co se stalo? Přetočil jsem zatáčku. Uklouzl jsem. Aha. Ale neřeš to. Já to zkusím vylepšit. Pojď, Texi, už se nemůžu dočkat, až tě uvidím na trati. Hodně štěstí, Texi. Aspoň si to vyzkouším. Dobrý den, vítejte na zkušebních dostizích. Pojďme se podívat, jak jsou naši koníci připraveni na závod. Jsem velmi zvědavý, jak jsou naši jezdci připraveni. Je tu i Amanda, pane Ville. Opravdu? Tak to jsem zvědavý ještě víc. Nebojte, si to bude dobré. Je to jen na nečisto. Ale stejně jsem na tebe zvědavá. Vždyť já nikdy nestartoval. Tři, dva, jedna, start! No tak, tak si poběž. No tak jdi. Běž, hochu, běž. Aj, to nevypadá dobře. Tak dělej, Texi, dělej, pojď, pojď. Hodný. To je ono, Texi, přidej, přidej, poběž. Kdo by si pomyslel, že ten kůň bude tak rychle dohánět ztrátu? Nabírá obrovskou rychlost. Wow. Je dobrá. A hlavně Texas.
Do nich, hochu, do nich. Klid, hochu, hou, hou. Amando, jste v pořádku? Ano, ano jsem. Co jsem to udělal? Vidíš, já ti říkal, že nejsi na dostihy. Neumíš běhat. Hej, já to dokážu. Musím si víc věřit. No jistě. A teď jsi taky věřil? Jdeme domů, taxi. Tak co, Amando, jak to dopadlo? Ani se neptejte, holky. No tak, předpokládám, že se to asi moc nepovedlo. Asi ne. Taxi, co mám dělat? Co mám dělat? Já vůbec nevím, jak z tebe mám vycvičit dostihového koně. Amando, jste v pořádku? Jsem, paní Siddharto. Vypadáš zklesle. No tak fajn, nejsem v pořádku. Vůbec nevím, jak mám tak zase cvičit. A jestli to vůbec k něčemu bude. Já prostě nevím. Amando, ten dnešek. Aspoň jsi to vyzkoušela. Poučíš se z toho a budeš vědět, jak na to příště. To je právě to, já to nevím. Amando, víš, co se říká? Co? Věř, běž a dokážeš. A tímhle se řiď. A pomáhá to? 100%. Zamysli se nad tím. Tak jo, Texasy, my to dokážeme. Půjdeme do sebe. A ten dostih vyhrajeme. On the other side of the street I knew, stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, 'cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you 'cause I was all through. Overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to, and I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Sleep a love for you in a little town.
to get my head together too. On the other side of a street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, 'cause oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by, just a shy guy looking for a two-by. Hefty bag of home, I love when you move me. Everything is groovy. They don't like it, sue me. The way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Den před závodem. Tak jo, Texasy. Víc už pro to udělat nemůžeme. Musíme teď věřit, že jsme dostatečně připraveni. Tak, ahoj zítra. Dobře se na ten zítřek vyspi. Jak se cítíš, Texy? Jako kůň den před závodem. No, a jaký máš pocit z tréninku? Myslím, že dobrý. Já jen teď pevně doufám, že Amandu nesklamu. To by bylo hrozné. Oh, neboj se, Texy. Musíš si věřit. Když to pomůže. No, dneska zase půjdu navštívit Flaminga, nechceš jít se mnou? A tak fajn, klidně. Ale co ty psy? Já myslím, že už jim to bude úplně jedno. Tak dobře, pojďme. Už je docela tma. Jo, to je. Hele, Zorko, jdi sama. Já se půjdu napít k říčce. Pak tě doženu. Jo, tak dobře. Klidně jdi. Texasy? Poezie? Jo. Co tady děláš? Promiň, Texy, že jsem šla za tebou, ale víš, chtěla jsem ti popřát hodně, hodně štěstí a aby si to zítra co nejlépe zvládl. No, děkuju ti, poezie. Víš, já pořád si nejsem úplně jistý. Ale ty to dokážeš, Texy. Já vím, že jo. Jsi skvělý kůň. Myslíš? Ale tenkrát, když jsem... Nemusíš mi to říkat. Vím, že se ti ten půlnoční závod nepovedl. Viděla jsem to. Ty jsi to viděla? Ano. Já a Dusty jsme šli za tebou. Odpust, Texy. To je v pořádku. Stejně ti moc děkuju za podporu. Rádo se stalo. Ale, co pak to tu máme? Umíš si vybrat, Texasy. Nicméně, dej mi už konečně pokoj. Ty do dostihu nepatříš. Na dráze nemáš co dělat. Nechte ho být. Odveďte tu holku. Tak dělej, jdeme. Ne, Texy, bez tebe nikam nejdu. Zkuste jí ublížit. Nic se neboj, já jí nic neudělám. Ale pouze pokud zítra nepoběžíš. Kůň jako ty nemá na trati co dělat. Poezie. To ne. Texy, co se tu stalo? Odvedli poezii. Prý nevrátí, jestli zítra poběží.
A neboj, já to zařídím. Ale jak? Uvidíš. Vrať se domů a vyspi se. Dobře. Uf, co se děje? Hele, kluci, měla bych pro nás práci. O co jde? Další den. Už je ráno. Klid, taxi. Zorko, co poezie? Je v pořádku, vždyť je ve stáji. To jako vážně? Jo, vždyť jsem ti říkala, že to zařídím. Ty se teď hlavně soustřeď na dostih. Díky, Zorko. Děkuju moc. Hochu, je čas. Nože, holky, je to tu. Jedu. Hodně štěstí, Amando. Jo, pojedeme s tebou. Dobře. Děkuju vám za podporu. Tak to jsem teda zvědavá. Hodně štěstí, kluku. Jo, přijdem tě podpořit. Tak dělej. Je. Tak jo, taxi, je to na nás. Jdeme na to. Tak dobře, Texasi, jsme připraveni. Jdeme. Pojď. Pojď, jdeme. Nejdeme pozdě? Myslím, že ne. Právě to začíná. Nasedat a jede se. Dobře, Texasi. Jdeme na to. Tak si přece sebral odvahu. Nejsem srab. 3, 2, 1, start! První pozici si udržuje Renaudu, na druhém místě Monty a na třetím Texas, který se snaží prodrat dopředu. Tak Texi, poběž. Běž. Jsme v půlce dostihu, ale Texas začíná pomalu ostatní ztrácet. Vypadá to, jako by mu snad docházely cíly. Zatímco Renaudo běží jako o život na prvním místě. Už máš dost, Texi? Aj, to nevypadá dobře. Tohle se mi nezdá. Dělali jsme, co jsme mohli. No jo. No tak, kluku, bojuj, bojuj. Věř, běž a dokážeš. Co pak jsi zapomněl? Hodný. Jo, přidej, přidej. Ale pozor, Texas nabírá síly a prodírá se dopředu. Co si myslíš? Cílovou čáru nikdy nespatříš. I've never been so high. Follow me through the dark. Let me
take you past our satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do, love me like you do, la la, love me like you do, touch me like you do, ta ta, touch me like you do. Of paradise, every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning. Dnešní derby vyhrává Texas. Já vyhrál, nemůžu tomu uvěřit. Já vyhrál. Jo, ona to dokázala. Texasy, ty jsi nejlepší. Jo, bude kolečko vítězů. Hurá. Hele ty, Texy. Co je? Spletl jsem se v tobě. Jsi skvělý závodník. Děkuju. Ty taky. Jo, no, ale ty lepší. Sláva vítězům! Bez vás bych to nedokázal, přátelé. Vůbec nemáš zač. Nám ani tak děkovat nemusíš. Každý na tom máte podíl. Texasy, ty jsi nejlepší. Gratuluji vám moc, Amando. Certifikát je váš. Jej! Gratuluji, Texy. Ty jsi tu taky poezie? Jo, prostě jsem následovala psy. Díky za podporu. Co tady dělá poezie? Nevzpomínám si, že bysme ji brali sebou. Ale co? Řekněte sír.